Pamatujete si můj černý stůl, na kterým jsem unboxoval, vařil nebo dělal nějaký různý jiný kraviny? No tak, mám novej, no. Kulatej. A to z toho důvodu, že na mém stole, na kterém jsem všechny možný unboxingy dělal, tak mám momentáčku tady vedle sebe a mám s něj spíš udělaný gamingovej koutek. Nebojte se, to všechno uvidíte v dalším videjku, kde si už konečně snad ukážeme celou tu místnost. Vědělní nového videjka, dneska tady máme nový unboxing, protože v minulém videjku jste viděli, jak jsem unboxoval, sestavoval moji novou židli od White Sharku. Takže mám takovýto dilema, aby bylo vidět krásně to logo, jo, prostě úplně nejvíc na pohodu. Musím říct, že ta židle je mega příjemná, fakt jako úplně fakt suprová, ale dneska si vyunboxujem tuhle obří krabici, která je plná gamingovýho merče a gamingových periferií právě od White Sharku. Nesmírně se na to těším, takže pojďme se o to konečně vrhnout. Zároveň tímhletím videjkem a zároveň tím minulým videjkem, kdy jsme právě unboxovali tuhle tu moji novou židli, tak jsem vám chtěl vlastně i říct, že vlastně nově je tady nová spolupráce právě s touhletou firmou White Shark, že jo, jak jinak. Touhletou firmou budu teďko spolupracovat na všech mých kanálech, takže samozřejmě pokud by vás od nich něco zajímalo, tak když tak dole popisku videjka máte na ně odkaz a určitě tam budete mít i zároveň všechny tyhle ty věci, které vlastně si teď dneska ukážem a budu je nově používat. A já se přiznám, že dokonce tam budou i nějaký jiný věci, které já jsem si třeba jako ani u nich ani nevybral, ale jako fakt těch věcí je tam opravdu velká spousta. Ale pokud se vám bude videjko líbit, budu moc rád, když hodíte like na toto videjko, dáte mi tím najevo, že chcete další unboxing, když tak někdy do budoucna, že jo. Můj merch najdete dole, když tak v popisku videjka, můžete tam když tak najít tyhle ty stylový trička, teda teď si nejsem jistý, jestli tam ještě jsou, ale když tak nějaký jiný tam určitě budou. No a nebo se podívejte na můj Instagram, taková klasika, díky moc za follow. No nic, jdem už to konečně ani otevřít, já jsem na to strašně zvědavý, protože já jsem to jenom otevřel, abych jenom reálně věděl, jestli tam je všechno nebo ne. No a jdem se na to konečně mrknout, ale budem to brát postupně. Jo, tak schválně. První věc, na kterou tady narazím, čepice. Já nechci nic říkat, ale mě kepy nikdy v životě neslušely a já jsem totálně jako nikdy v životě nechápal lidi, že nosej kepy. Komu se sakra můžou líbit takovýhle čepice? Já to totálně nechápu, protože já nevím proč, ale já v tom vypadám jak naprostý dement. Ale i tak, dobrý merčík, ne? Pohodička. Další věc, tady mám samozřejmě tričko od White Sharku. Kouknem schválně na to, jak to triko vypadá. Ej, kámo, ale to je docela hodně pěkný triko. Jak to je takhle hocený prostě jako ze zhora dolů. To je fakt velmi pěkný. A vzadu samozřejmě logo pořádného žaloka. Zároveň koukám, že mi tam přidali i zimní čepici. Přece jenom na chvilku bude zima, že jo? Tak jako abych samozřejmě mohl promovat i venku. Koukám dokonce i hrníček, velmi pěkně. Aspoň si vám do čeho dát nějaký ten čajíček. No a samozřejmě mě, nějaká ještě ta mikča tady je. Ukaž mi, kámo, bílý mikiny jsou velmi pěkný. Klasická bílá mikina s White Shark logem. Co víc bychom chtěli? No nic lidi, já věřím tomu, že určitě na 200% hlavně čekáte na ty periferie, které jsem od nich dostal. Takže já vás už nebudu pořád tady neustále napínat a jdem na to. První věc, na kterou se extrémně těším, je tahleta mini klávesnice Shinobi. Já jenom bez legace doufám, že je dobře vidět ta klávesnice, protože samozřejmě na mě svítí dvě bílé světla a jelikož ta krabice je sama o sobě bílá, tak nevím, jestli je dobře vidět, no. Ale ta klávesnice je 60% velikosti normální klávesnice. A jelikož já jsem klasickou nějakou takovouhle tu mini klávesnici ještě nikdy v životě neměl, nepoužíval, tak jsem si říkal, hele, chci to vyzkoušet. Mám tam red switche, mám tam US layout klávesnici, takže si myslím, že by to neměl být žádný problém na hraní. Zvlášť když tam jsou automu switche červený, tak si myslím, že to bude úplně totálně na pohodu. Klávesnice je mechanická a má tam anti-ghosting na kompletně všechny klávesy, takže já doufám, že to bude dobrý. Pojďme si ale klávesnici samozřejmě dát ven, protože já jsem na ní strašně moc zvědavý, jak bude miniaturní. Tak jo, pomalu, OK, no má tam není vidět, super, máme tam i nějaký další věci. Ta klávesnice je takhle mrňavá, počkej, cože? V obalu fakt najdete jenom tuhletu klávesnici. Kámo, tak to je miniaturní, to si nějak se mě srandu. To není možný, že ta klávesnice je fakt takhle malá. Samozřejmě potom tady máte ještě takovýhle klasický kabel, který je teda textilní, což je docela na jednu stranu fajn, že to není takový ten klasický, prostě pogumovaný. Mám rád tyhle ty textilní kabely, protože většinou se prostě s nima nic nestane. Ale kámo, ta klávesnice, hej, ta je mega pěkná. Já si zkusím za chvilku určitě i zapojit, abyste samozřejmě viděli, jaký tam jsou samozřejmě i nějaký jako barevné varianty.
právě s tou bílou, chápem se. Ale ty kámo, tak to je mega lehoučka. A jak je miniaturní, ježiš má, tak to je top. A teda, abych se přiznal, schválně poslouchejte, jak jako znějí klávesy. Doufám, že to tam je jako dostatečně slyšet, ale teda... Velmi pěkný. Fajko, tohle se mi mega líbí. Odkaz na tohoto klávesnici budete mít určitě dole v popisku videjka. Opravdu se mi ta klávesnice líbí a už se strašně těším, až si na tom zahraju nějaký FPSka, třeba Call of Duty nebo takhle. Protože hele, tohle to fakt chci vyzkoušet. Klávesnici jsem teď komunitě teda připojil do počítače a přiznám se, nabízí spoustu různých podsvícení, což se mi strašně líbí, jako například právě třeba tohle, že furt neustále vám tam kolujou právě nějaký světýlka, takže je to fakt jako velmi pěkný. Jinak co se týče psaní, tak na klávesnici se velmi pěkně píše, jednoduše, a dokonce i Maki mi už řekla, že se jí ta klávesnice strašně líbí, jak je hrozně malinkatá a celkově to rozpoložení, že se jí hrozně líbí. Nicméně na ty světýlka, na nějaký ty různý podsvícení se samozřejmě můžeme mrknout, takže tady dáme samozřejmě funkční tlačítko úplně totálně vpravo dole a dáme klasicky má backspace, takže takhle můžete krásně přepínat mezi různýma podsvíceníma, což je hrozná paráda. Tady vidíte sami, že tady máte dokonce něco jiného. Já jsem to udělal lidi ještě jednoduše, já jsem vypl světlo a můžeme se podívat na to podsvícení sami o sobě, aby to vypadalo ještě líp. Čušte na to schválně, vidíte sami ty podsvícení, to vypadá fakt totálně nádherně. Jak je to právě na té bílé klávesnici, třeba i takovýhle, wow kámo. Jako sice ty barvy jsou skoro stejný, jo, jako všude na těch různých místech, tady máte žlutou, tady máte červenou, pak je fialová, modrá, růžová, ale myslím si, že se to ještě nějak podle mě upravit půjde dát, jo, to na to se ještě samozřejmě musím mrknout. Další typ podsvícení máte třeba takovejhle, kámo, hej, tak to se mi taky strašně líbí, to je fakt nádhera, takovýhle různý efektíčky. Co tam máme dále? Takovýhle zigzagy, jasně. Co máme teď? Jo, teď možná můžeme jenom takhle kliknout, ne, teď nemáme nic, jasně. Teď máme klasický jenom podsvícení kompletně celý klávesnice, pak máme takovýhle ten klasický breathing, jasně, to známe, pak jo, teď se vám vypínají, hej, tak to je hodně cool. Co tu máme dále? Mám takovýhle klasický přesouvání barvy ze strany na stranu, pak tady máte takovýhle z prostředka, takhle zase na druhou stranu, jasný. Těch variant je tam opravdu strašně velký množství, teďko dokonce to je reaktivní, což je taky zajímavý, nebo dokonce takhle to reaguje ještě jinak, to je taky velmi pěkný. Co máme teďko? Je teď to reaguje zase taky takhle jinak. Fakt musím říct, že teda to podsvícení této klávesnice se mi strašně líbí, vůbec celkově ta klávesnice je fakt jako parádní, já jsem strašně nadšený. Jako další věc, co jsem si u právě White Sharku vybral, tak je ta herní myš Marok. Ta myš se hlavně líbila Makině, ale já když jsem se na ní potom podíval, tak jsem si říkal, hele, no, mně se celkem taky dost líbí. A teďko mi to Makina říká, že prej jenom já se po ní opičím, ale tak co, ježišmarja, je fakt pěkná. A hrozně to ladí právě k té nový Shinobi klávesnici, mám teďko bílej set, že jo. Nicméně na tu myš si můžete dátko mrknout sami o sobě, vypadá fakt velmi pěkně, ale já jdu vyndat. Co se týhletý myši týče, tak momentálně ona má až 12 000 DPI. Což na jednu stranu pro mě je úplně totálně ideální a váží jenom 130 gramů, což teda se přiznám, že je docela jako fakt malá váha. A tady už jí krásně máme, kámo, mně se mega líbí. Schválně, jak padne do ruky? Tyjo, hele. Krásně padne do ruky, krásně. Pro mě je to po dlouhý době novej styl myši, protože já jsem hodně dlouho teďko používal takovou tu děrovatou myšku. Teď nevím přesně, jaká to teda byla značka, myslím, že X-Terfy, ale nevím. Nicméně, tahle ta myš fakt nádherně sedne do ruky jak ulitá, tyjo. Takže jsem docela mega rád, že jsem si tuhletu myš, ty kráso, zvolil. A jako, přiznám se, velmi pěkná. Samozřejmě je i podsvícená, to uvidíte za chviličku, až já to teda zapojím a uvidíte sami, jak bude podsvícená. A má 9 tlačítek, momentálně klasický, normální, pak má tady takovýhle, takový to rychlostní, nevím, většinou to bývá double click, ale nevím, to ještě se musím na tom tátko podívat. Pak samozřejmě 2 na straně, ve prostřed 2 tlačítka a podle mě i klasický kolečko můžete klikat. A další, teda nevím, jaký jsou další, ale no,
Tohle je jediný, co vím. Fakt nádherná myš, bez legrace, moc se mi líbí. Další věc, co jsem si u White Sharku vybral, tak je tenhle ten novej gamingovej headset. Jmenuje se Tyco a já jsem strašně zvědavý, jak mi sedne. Schválně pojďme samozřejmě otevřít rovnou. Aha, počkej, já tam musím zase něco překuchnout. Tenhle ten headset má v sobě 7 jedničkovej zvuk, což je paráda. V dnešní době už to má skoro každý headset, takže bych se divil, kdyby to neměl ani tenhle ten. A má 53 mm drivery. Pokud se mě ptáte, co to znamená, já sám nevím, ale řekl bych, že to bude dobrý. Tak pojďme ho vyndat schválně. Kámo, bez legrace, dost se mi už začíná líbit na to zpracování, co to takhle vytahuju. Máme tady teda spoustu kabeláže, takže na to se samozřejmě taky potom za chvilku podíváme. No a tady máme ten headset. OK, je docela fajn, že tady máte kovový zpracování, to se mi docela dost líbí. Jinak všude možně samozřejmě koženka, ano, jak jinak. A tady máte samozřejmě nahoře máte logo White Sharku, ze stran máte logo tého headsetu. No a pojďme schválně vyzkoušet, jak mi schválně sednou. Na to jsem strašně zvědavej, protože to se většinou odvíjí od toho, jestli jako je budu hodně užívat nebo ne, že jo. Ale přiznám se, pohodička. Sluchátka teda jsou takový jako robustnější, teda jo, ale docela dost jako i tlumněj. To se mi docela jako líbí. Protože já mám rád, když samozřejmě sluchátka dostatečně tlumněj a neslyšíte samozřejmě samý okolí kolem vás, že jo. Co se týče kvality, tak bych řekl, že jako velmi dobré, jako líbí se mi sluchátka zatím. Takže uvidíme, jaký pak budou v praxi. Já těm sluchátkám se samozřejmě dodávají všem možný nějaký různý kabely, takže pojďme se mrknout, co to tady ve finále vlastně je. Jasně, máme tady mikrofon, který já určitě využívat nebudu, ale určitě si ho vyzkoušíme. A pak tady máme klasickou zvukovou kartu, malou, která se většinou dodává ke všem možným nějakým takovýmhle sluchátkům, která většinou právě zapojuje ten 7-jedničkový zvuk, takže na to jsem mega zvědavej, až to zkusím u kompu. Připojení je samozřejmě buď přes 3 mm jack, anebo přes USBčko. Já budu využívat určitě USBčko, protože chci využívat ten 7-jedničkový zvuk. OK, sluchátka jsem teďko lidi vyzkoušel a z něj jako v pohodě, není to nic hroznýho, já bych řekl, že úplně takový normální hraní, normální gaming, úplně totálně ideál. Bohužel žádný test nějak jako zvuku vám tady dát nemůžu, nemám na to příslušné věci, takže bohužel co se dá dělat, ale vyzkoušíme aspoň ještě mikrofon. Tohle je momentálně test z tohohle headsetu. Osobně se přiznám, že vůbec nevím, jak to zní, protože to teď zkouším na poprvý a jsem docela rozvedavý, jak bude znít. Momentálně jsem se podíval na záznam tady z tohohle mikrofonu a ty krásu říkám si, dohájete fakt hodně dobrý mikrofon. Bez zakrace, s tímhletím bych úplně totálně na pohodu klidně začal i natáčet, kdybych začal teďko v tenhle moment natáčet videjka a měl bych tenhle ten headset, tak úplně totálně na pohodičku bych klidně z toho točil videa. Takže tenhle ten headset, kámo, je mega dobrý deal s tímhletím mikrofonem. No a jako poslední věc, co jsem si u White Sharku montáčko vybral, samozřejmě do budoucna toho třeba bude ještě víc, tak jsou tyhle ty malý sluchátka. Možná si říkáte, však teďko máš náhlavní sluchátka, proč chceš ještě další? Jednoduchý vysvětlení. Docela dost často jsem si teďko poslední době oblíbil jenom to, že nosím špuntový sluchátka právě u počítače. To jste si možná mohli všimnout. Občas sem tam si hodím normálně klasický náhlavní sluchátka, ale občas právě využívám jenom ty špuntovky. No a tak jsem si říkal, že rovnou vyzkouším špuntovky i právě od White Sharku. Hrozně se mi líbil ten design, je červeno-černý a uvidíme, jako jak mi sednou. OK, ty sluchátka už mám tady teda přímo před sebou a vypadají fakt docela jako... No, velice, já jsem teda čekal, že budou teda menší. Ale vypadají fakt jako hodně zajímavě, já mě nechápu, co je sakra tady tohleto. Hele, nic, nebudeme tady na to koukat a pojďme rovnou vyzkoušet, jak mi schválně sednou. A jako pohodička. Pohodička. Klasický špuntovky. Tady tyhle ty držáky, nevím jako k čemu tam jsou, ale předpokládám, že se to dá potom dát jako pryč. Já už jsem na to teďko tady jako na to koukal, že... Jo, dá se to dát úplně totálně na pohodu pryč. Podle mě jim, abyste třeba to měli jako víc pohodlnější. Schválně to teďko tam teda dám bez toho. Nevím, fakt jako nevidím v tom žádný rozdíl. Schválně napište mi když tak do komentářů, jestli náhodou nevíte, k čemu tahle ta věcička se dává teďko na tyhle ty sluchátka, já to fakt nevím. Co se dodává teda samozřejmě ještě v této krabičce, tak jsou samozřejmě náhradní ještě teda špunty, což je na jednu stranu docela fajn, že se to tam dává. A ještě taky dokonce nějaký jiný, ještě takovýhle nějaký držáky. Já nevím, co to je. Možná jestli to není jenom pro design. No a zároveň ještě k tomu se tady přidává i mikrofon, který si normálně na féra prostě připojíte do toho.
aby to byl jakoby gamingovej taky headset. Což je pro mě docela zajímavý a já bych to bez legrace chtěl odzkoušet, takže určitě se na to taky mrknem. Ok, ještě mám dátko, jsem teďko odzkoušel tyhle ty špuntový sluchátka a přiznám se, jsem celkem spokojený. Co je ale největší sranda je to, že tyhle ty sluchátka nabízejí i tenhle ten mikrofon, který si můžete zapojit právě do sluchátek, vypadáte s tím potom jako takový operátor. V podstatě ten mikrofon se zapojuje právě přesně tady do tohohle sluchátka, což je hrozně bizarní. A takhle vypadáte fakt jako kdybyste doma na fera chtěli volat někam prostě, já nevím, prostě nabízet někomu něco. No a takhle už momentálně zní tenhle ten mikrofon právě z těch sluchátek, když si toho takhle krásně připojíte. Nevím ještě, jak tenhle ten zvuk zní, já jsem to sám ještě neslyšel, momentálně to teda nahrávám přes mobil. Ale za mě jsou to docela dobrý deal sluchátka, že v podstatě máte i vlastně mikrofon pro když tak nějaký hraní, pokud fakt jako preferujete puntový sluchátka při hraní, což já občas jsem tam jako opravdu hodně preferuju. Alebo když samozřejmě hrajete na konzoli, tak se to sem tam taky docela takhle vyplatí a máte to takhle krásně i mikrofon, že můžete prostě se svýma kámošema rovnou i kecat. Nakonec tady mám ještě poslední tři věci, které jsem od White Sharku dostal, a to jsou tyhle ty dvě tušky, takže pohodička, aspoň mám doma čím psát. A pak tady mám ručník, kámo, bez legrace, nečekal jsem, že od nich dostanu i ručník. Tady ten ručník je do stylu, jakoby, že taky prostě je to herní ručník, takže prostě můžete to potom vzít prostě, když půjdete někam ven. Schválně jak vypadá, bez legrace, já jsem jej celkem zvědavej. Oj, počkej, co to tady máme napsaný? Jo, počkej, oni tam vlastně mají logo jiný, počkej. Ono to totiž bylo napsaný i právě tady na té krabičce, co tam bylo napsáno. I post my game to enjoy here. Ok, a to je vám teďko všechno z tohohle menšího unboxingu, nebo možná trošku většího, že jo? Těch věcí, co jsem tady teďko vyunboxoval, byla spousta a já jsem strašně moc zvědavej, jaký budou, až je půjdu tamhle teďko jako zapojit. Vy už jste sice nějaký ten testing právě viděli, právě ve videjku, ale já se na to strašně těším, až to zapojím. Do budoucna, jak jsem říkal už v minulém videjku, kde jsem unboxoval tuhle tu židli, můžete třeba očekávat, když tak jsem tam nějakou soutěž, pokusím se něco vyjednat právě s White Sharkem. Odkazy na všechny tyhle ty produkty, co jste dneska tady viděli, tak budete mít když tak dole popisku videjka, určitě se na to mrkněte a já se budu těšit, když tak zase někdy příště u nějakého dalšího jiného unboxingu. Tak se zatím mějte, čus.